Dobrý den, tady je zase Vítek Pohanka, váš zpravodaj ve Washingtonu. Tuhle projížďku jsem chtěl původně začít u Bílého domu, jak jsem to avizoval posledně. Ale je pěkné jarní počasí, byly tam doslova davy lidí a zahraniční návštěva. Tajné službě se moc nelíbilo, že jsem se tam motal ještě s kamerou, a tak začínáme o kousek dál u Washingtonova památníku. Češi ve Washingtonu říkají tuška, nejde si ho nevšimnout. Stavili ho v 19. století s přestávkami kvůli nedostatku peněz skoro 40 let. Ještě nedávno jste mohli vjet výtahem až na vrchol. Je odtamtud mimochodem moc hezký výhled. V roce 2011 ale otřáslo touhle části Ameriky zemětřesení. Na Washingtonu je památníku hodně citelné a viditelné. Popraskaly stěny, drolilo se zdivo a padalo na turisty, kteří v děsu prchali ven. Od té doby ho opravují a má se otevřít až v roce 2014. Park National Mall je místem pro památníky nejvýznačnějších prezidentů a také pomníky padlým. Ten nejviditelnější a také nejmíň povedený je obětem druhé světové války. Kritikové mnohem povolanější než já upozorňují, že se jeho pompézní styl silně podobá fašistické a stalinistické architektuře. Mě osobně v každém případě jeho plastiky připomínají budovatelskou výzdobu olomouckého nádraží z 50. let minulého století. Mnohem decentnější a originálnější je pomník vietnamských veteránů. Jména všech amerických padlých a pohřešovaných si můžete nalistovat v tlusté knize nebo je najít vytesané na dvou černých kamenných stěnách. Klasická ukázka toho, že někdy méně znamená více. Ale dost už bylo památníků a pomníků. Když jsem se chtěl rozloučit pozdravem od toho Lincolnova, došly mi baterky. A tak jen dodám, že by se okolo bazénu Reflecting Pool jezdilo parádně, jen kdyby nebylo vrstvy mazlavých památek po početních kachnách a husách. Nebezpečí smyku je tam hodně reálné. Příště se radši vydám zase někam za město.